To neřeknete. No my to víme a nepovíme vám to. Potřebujete přeložit, víme, nepovíme. Ale povíme, že teraz vám zaspěváme válčík, který napísala Ivanka Škrháková. A my jej za to velmi pěkně děkujeme. Chceš něco povedať? Já když vidím ty texty, mě čertí beru. Nemůžete zapamatovat tady pět slov. Pavel Chudák, který mi donesl nedávno recept. Říkal, ať já si nebudu hrávat už člověče, protože moje žena je vážně nemocná. Já říkám, počkej, no neblbni. On říká, no dívej se na ten recept, co mi donesla. Říká, to je hrozný. Tak se na to dívám, říkám, no, to je špatný, no. A on říká, ty tady máš známýho toho jurdlouhýho lékárníka. Nemohl bych zjistit, co to znamená na tom receptu. DBP6MSPČ. Jirka se na to dívá a říká, je čověče, no to je... Ale počkej, jo, já už vím, co to je. DBP6MSPČ. Dej babě prášku 6, má sračku práci 6. Len aby som... Já bola zdravá, keď mi do toho mikrofonu pluješ. To je romantika, já to snad nebudu zpívat, nebo to. Tam snad dáme polku. Já musím ještě prozradit, jak Mirek říkal, že Olinka chodila na housle. Chodila k Frantu Vyplhalovi, který u nás hrál symfoniáku jako první housle. Tak Olinka přišla do hodiny a Franta říká, Olinko, jenom dáš housle pod bradu, to je všechno do příštího týdne. Dobře. Olinka přišla, pěkně housličky pod bradu, všechno bylo v pořádku. Tak, teď položíš smyčec a nic nebudeš dělat, jenom položíš smyčec. Tak položila smyčec, všechno v pořádku. Další hodinu, Olinko, ten smyčec potáhneš z vrchu důle. Nic jiného nebudeš dělat. Za týden, Olinka nikde. 14 dnů, Olinka nikde. Jak to víš? Franta plhal, šel k ním dom a zvoní na tatínka a říká, poslyš, kde je ta vaša Olinka? Když ona už druhý týden nebyla v Hudece. A tatínek říká, co ti mám povídat? Ona jak se rozehrála, ona má tolik šeftů, ona nemá čas chodit do Hudebky. Tam ta romantika. Oh, yeah.
Thank you.